jeden z prvních výtvarných projevů člověka. Dívka zrozená z mamutího klu. 630 tisíc let před naším časem, jeden z prapočátků sochařství. Kolik jen bylo všech těch materiálů, technik a způsobů? Slonovina, terakota, hlína, dřevo, sádra, bronz, plastické hmoty a samozřejmě nejvíce používaný kámen. Hlédněme daleko do hlubin minulosti, do času tajemných kameníků. Stonehenge v Anglii. Tento megalitický komplex sloužil pravděpodobně astronomickým účelům. Kamenné kolosy Velikonočního ostrova. Jaké obrovské tvořivé i fyzické síly bylo třeba, aby se tyto sochy vydaly na pochod z nitra pevniny a stanuly na pobřeží vyhlížejíce něco neznámého z hloubky oceánu a času. Člověk se naučil v průběhu tisíciletí zpracovávat i nejtvrdší kámen, aby sloužil k vytváření umělecky mimořádných sdělení. Legendární sfinga. Babylonský lev. A to jsou vlastně počátky nejen egyptského a mezopotámského, ale i našeho sochařství. V rozvětveném umění antiky byly kameni svěřovány nejkrásnější úlohy. Jak inspirativní jsou řecké chrámy se svými kanelovanými sloupy. Antika přinesla harmonii klidu a napětí a také ideál lidské krásy. Gotická katedrální skulptura je vrcholem středověkého sochařství. V katedrále svatého Víta v Praze je triforium s výjimečnými portréty. Královna. Král. Porta Cély, brána nebeská v Tišnově. Gotické Čechy se tehdy staly jedním z tvůrčích středisek evropského umění. Renesance svým monumentálním sochařstvím připomíná zlatý věk antiky. Uměleckým mistrovstvím i širokým žánrovým spektrem. Michelangelo, malíř, básník, sochař. Vtělil do kamene tragickou podstatu člověka, jeho jedinečnost i nesmírnou osamocenost. Výstředně bohatá a umělecky virtuózní byla v sochařství doba baroku. Připomene nám ji dílo bratří Hermanů, Svržení gigantů v kaskádě dynamických plastik hlavního schodiště v pražské Troji. Sochařství spěje dál. Václav Leví tesá v Liběchově do skály své desetimetrové čertovy hlavy. Ale to už jsme v 19. století, které spěchá otevřít bránu našemu věku. Rodénův Balzac.
Mount Rushmore. Monument inspirovaný velikostí egyptského Abu Simbel. A na druhé straně zas komorní intimita Štúrzova vítěze. V malebném Okořském údolí za Prahou je podivuhodné místo žijící v souladu s přírodou, s jejím usínáním i probouzením. Místo, kde sochy hledí do kraje a odrážejí se ve vodní hladině. Sochy a voda. V čem spočívá zdroj té jedinečné cesty tvoření? Tak pojďte dál. Vítejte v parku Harmoniem. Nedáme si něco pro osvěžení ducha? Proč děti prostě se furt neustále švachtají všude? No kde se každý člověk rodí? Ve vodě ne, v břiše matky ne. Takže v podstatě jsem byl navrhlej od začátku. Jak je to vše zdánlivě jednoduché. Čtvrt století práce, překládání cestiček, hloubení rybníků, sázení keřů a květin, hledání míst pro zrcadlení hmoty. Jakási moderní zahrada Semiramidina. Jako bychom tu cítili dech pohanské antiky a zbožné a přitom neméně pohanské renesance. Jezerní krajina a současně i výjimečná galerie. Přírodní dílna, ve které se zrodila už nejedna vodní plastika či kašna. Oáza klidu a harmonie v našem překotném a neurotickém světě. Ale také místo k zamyšlení nad moderním sochařstvím, skrývajícím v sobě vitalitu, hravost, přemítání, ustrnutí i tanec a zvoucí k většímu životnímu prožitku i úsilí.